Hej! Skočíš do té kašny? Skočíš do té kašny? Té kašně jsou peníze! A na to jsem se jako pes. V té kašně jsou peníze na pivo! Kde máš? Tam? V té kašně jsou peníze! Dole! Na pivo. Když tam skočíš, tak... No, tady jsou dole. Tam hází lidi peníze. ukáž! 50. let? Ze dřeva ještě? Ze dřeva ještě. Z hlíny pičou uplacany. Ale málo dopravy. On má dosypat. Ne. No, prosím. No, co je? A oni strašně peníze. Tady zasuneš. A glutovi, ty to nejkazí. Prosím. Hej. Nejde. Čau Turbo. Čau Tadáši. To je píčo. Kam jdeš? Pojď sem. Pojď sem, kam. To je čurák, tam jede auto. Ty kam jdeš? Pojď sem, já se s tebou chci kamarádit. Až do telefonu je, bude prdel. Až do telefonu je. A jak je to zajímavé, že točíme vole.